Další část Hlavkova mostu prošla testováním. Během víkendu na něj několikrát vyjeli 40-tunové nákladní vozy, aby prověřili jeho statiku. Měříme tu starou část, tu z roku 1912. Je to obloukový most přes Štvanici a přes Vltavu, takže se jedná o soumostí. A je to ta část, která je směrem z Holešovic do centra. Na most vyjelo celkem 10 nákladních vozidel plně naložených štěrkem, pomocí kterých se testovalo statické zatížení. Přejezd přes normovou překážku. Ta normová překážka při přejezdu vyvodí impuls do toho mostu a ten most se rozvibruje na svoji první vlastní frekvenci a to je hodnota, která je pro nás důležitá a kterou potřebujeme změřit, abychom podle toho otestovali most. Potom budou následovat jednotlivé zatěžovací stavy, to znamená na každý oblouk najede 10 nákladních automobilů po 40 tunách, čili máme tady celkové zatížení 400 tun na jeden oblouk. Testování probíhalo na Hlávkově mostě od sobotního rána až do nedělní noci a po celou dobu byla na Hlávkově mostě částečně omezená doprava. Řidiči musí přejet ze starého mostu na novou část, kde pojedou pouze v jednom a jednom jízdním pruhu v obou dvou směrech. Také je uzavřena nájezdová rampa na Hlávkův most z nábřeží Kapitána Jaroše. Testy čekají Hlávkův most i v následujících víkendech. Další část diagnostiky se přesune do Klocknerova ústavu, kde proběhnou mimo jiné i kompletní výpočty, které ukážou, v jakém stavu most je. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.